Ahoj, jmenuji se Mikuláš, jsem z Ukrajiny a učím se tady od první třídy. Naučit se jazyk nebyl vůbec jednoduchý a proto pomoc doučování potřebujeme od tebe právě teď. Mluvíš česky nebo ukrajinsky? Studoval se na vešce. Prosím, přihlaš se. Mluvíte ukrajinsky a alespoň komunikačně česky? Najdete v týdnu pár hodin času, který byste věnovali dětem z Ukrajiny? Ozvěte se a my vás propojíme s potřebnou školou ve vašem okolí.